Právě tady se začala psát první kapitola křesťanské historie českého národa na Přemyslovských hradištích. Na Kladensku a Slánsku, v Libušíně, Levém Hradci i Buči nám naši předkové zanechali odkaz, který přežil až do dnešních dnů ve zdejších svatostáncích, z nichž ten budečský dodnes tvoří zdivo, kterého se dotýkal sám svatý Václav. Přežili jsme drsný středověk a stali se jedním z nejvýznamnějších národů Evropy. Pak začala naše hvězda hasnout, aby opět zazářila, když jsme po roce 1918 získali právo na svůj vlastní stát. Stát svobodných a hrdých občanů s rozvinutým průmyslem a zlatým pokladem. Ale dějiny pro nás přichystaly další těžké zkoušky, aby nám předvedly, že časy středověku se nemusí zdát tak drsné ve srovnání s tím, co dokáže 20. století. Když se za hradbou Krušných hor začala formovat temná mračna nacismu věštící budoucí bouři, začal mladý československý stát myslet na obranu. S vírou v pomoc venčí ze strany spojenců Francie a Velké Británie nezačala republika budovat mohutné motorizované divize, ale opevnění. Jedna z jeho linií pak procházela právě krajinou Kladenska a Slánska pod názvem Pražská čára, protože jejím posláním byla obrana hlavního města. Po celé linii vznikala spousta malých pevnůstek, takzvaných řopíků. Řopík je to podle ředitelství opevňovacích prací, což byla instituce, která celou tu výstavbu opevnění zastřešovala. A ve zkratce to bylo řop. A jelikož to byl malý objekt, tak proto název řopík. Výstavba opevnění a obrana státu tehdy zdaleka nebyla jen záležitostí vládní. Lidé totiž ještě rozuměli takovým pojmům, jako je vlast či vlastenectví, a nechyběla jim odvaha a vůle bránit svoji mladou republiku. Byla to obrovský vzepětí národa se bránit ten svůj mladý stát. A prostě spousta lidí tady darovala pozemky. Byl tady vlastně obrovský fond na obranu státu, který vlastně vypsala naše vláda, a lidé tam mohli nejen tedy přispívat finančně, ale mohli darovat pozemky právě na opevňovací práce a tak dále. V Sazené tehdy nevznikl jen samostatný pevnostní objekt. Další obranný prvek Pražské čáry se nacházel přímo v blízkém mlýně, bez ohledu na případné riziko pro samotný dům. Pražská čára se táhla od Mělníka až po Slapy nad Vltavou. S její výstavbou se začalo v srpnu roku 1936 a do osudného roku 1938 vznikly stovky objektů. K 6. říjnu roku 1938, kdy byla veškerá výstavba opevnění oficiálně ukončena, čítala Pražská čára 833 postavených objektů, pouze 12 objektů na celé linii nebylo dokončeno. Bez plánované podpory zvenčí bychom přesto německé invazi dokázali těžko vzdorovat. Ale ani poté, co nás naši spojenci hodili do chřtánu krvelačné bestie v bláhové víře, že ji tím nasytí, se řada lidí nechtěla vzdát. Leč bylo rozhodnuto z vyšších míst. Do dneška se vlastně traduje a nese, že národ daleko víc než rok 68 poznamenalo to ohnutí hřbetů v roce 1938. A tak se nám dnes těžko zvedá hlava, stojíme-li před monumenty dávno zašlé slávy našich předků. Jen málo toho tady zbylo po vzepětí národa a jeho nadšení pro obranu země před téměř 90 lety. Hitlerovská okupační moc většinu opevnění na Pražské čáře nechala odstřelit. Tam, kde to nešlo, byly pevnůstky zality betonem. A právě ty se staly důkazem, že se i dnes najdou lidé, kteří neváhají odložit vlastní zájmy a pohodlí, aby zachovali památku na vzdor a odvahu pokořeného národa. Nejen Sazené museli opatrně vyrubat kubíky betonu. Původní podobu vrátili i jedinému dochovanému bunkru z roku 1936 u samoty Mlýnek. Hřopíky z roku 1937 zachránili pak v Doksech, Studeně vsi a stejně tak ve Smečně. Zbíječky, krumpáče, všechno možné, čím to šlo, vlastně, aby se nepoškodila potom výdřeva. Díky několika nadšencům, tak i dnes můžeme ve stísněném prostoru bunkru zakusit pocity vojáků, připravených bránit blízkou cestu. Objekt byl vybaven zbraněmi typu puška vzor 24, kterou měl každý voják.
u sebe. Byly tam kulomety, byl tam lehký kulomet, vzor 26, ráže 7,92 a těžký kulomet, vzor 37. V objektu bylo 7 vojáků. Nikdo už dnes nezná jména těch 7 statečných ani hloubku jejich zklamání, když museli bez boje složit zbraně a dívat se na devastaci duše dříve tak uznávaného národa a vraždění jeho mužů, žen i dětí. Nacházíme se v lese v Kladně v Krnčí. Je to taková odlehlejší lokalita od Kladna a nachází se zhruba 15-20 minut chůze od Rozdělova. Je to místo, které je spjaté s Heidrichiádou. Nejenom Lidice, tedy v okolí Kladna, byly zničené a postihlo je tedy obrovské neštěstí, ale i toto místo se bohužel propsalo do těch černých dějin Kladna. Je to místo, kde bylo popraveno několik vlastenců. Nejmladšímu ze zavražděných bylo teprve 16 let a provinil se jenom tím, že příliš mluvil před nesprávnými lidmi. Šel ze školy a říkal, to je škoda, že ten atentát byl tedy proveden jenom na Heidricha. Kdyby to bylo na Hitlera, mohl být po válce. To bylo jediné, co řekl. Jeho spolužák ho udal nejprve tedy své mamince a maminka se rozhodla, že to nahlásí gestapu. Život v protektorátu drsně prověřoval morálku lidí a někteří prostě neobstáli. Ale nejspíš všichni si přáli konec temna pod Hákovým křížem. Jenomže na Kladensku a Slánsku za to draze zaplatili. Spojenecké bombardéry buď útočili na strategické cíle, nebo prostě jen nouzově odhazovali bomby, když se ocitli v úzkých. 12. září 1944 to na vlastní kůži zakusilo více než 200 zaměstnanců kladenské poldovky, kteří utekli do lesa svatého Jana mezi vrapicemi a dubím před hlášeným náletem. Bohužel američtí letci z té výšky nepozorovali, že by v tom lese někdo byl. V případě jedné té odhozené pumy zřejmě došlo to, že se iniciovala roznětka a ten následný výbuch potom způsobil těžké ztráty. Zdejší pomník dnes připomíná 36 tehdy zbytečně zmařených životů. Ještě více obětí si vyžádal 22. březen roku 1945 v Kralupech nad Vltavou. Těm se staly osudnými blízké rafinérie. První zásah amerických bombardérů byl úspěšný. Bomba zasáhla jednu z nádrží rafinérie, ale hustý dým pak zakryl město a výhled pilotům. Další bomby si tak hledaly své cíle v ulicích. 245 lidí nepřežilo a uprostřed sutin vzpínal svou špičatou věž k nebesům jako zázrakem nepoškozený kostel, kam přeživší snášeli mrtvé. Jen kostel se svou tichou věží zůstal trčet mezi troskami nedotčen. Na jeho podlahu snášeli mrtvé katolíky, evangelíky i bez vyznání a chrám je všechny přijímal pod vlídnou střechu. Za pár týdnů poté, co Jaroslav Seifert napsal tyto verše, válka skončila, ale 20. století ještě neřeklo své poslední slovo. Přišla léta 50. a fašistickou diktaturu nahradila zvůle komunistická a studená válka. Tohle období nám opět, stejně tak jako prvorepublikové opevnění, připomíná vojenský skanzen ve Smečně. Provádíme tady jízdy, provádíme tady výklad k jednotlivým druhům vojenské techniky, tak aby to nevzešlo v zapomnění. Povinnost bojové připravenosti se netýkala jen armády, ale i všeho obyvatelstva a civilních objektů, jak můžeme vidět v Kladenském muzeu věžáků. Nacházíme se v krytu civilní obrany pod prvním věžovým domem, který je součástí expozice Muzea věžáků Kladno. Kryt byl primárně určen pro civilní obyvatelstvo, pro obyvatele tohoto domu, vešlo se sem až 312 obyvatel. Armádní protiletecké kryty a důmyslné systémy protivzdušné obrany nám pak připomíná bunkr Drnov nedaleko od Slaného. A jsou tady opravdu věci, které se už dneska v armádě třeba ani nenachází, ale jsou tady dokonce, je tady dokonce technika, která armáda ještě v současné době používá. Bunkr Drnov je sice muzeem protivzdušné obrany, ale jeho exponáty nám až příliš současně připomínají, na jak vratkých nohou může stát náš momentální klid a mír. I v přírodě všechna zvířata bojují o potravu, bojují o prostor, od bakterií prostě až po nás, jako po lidstvo. Bohužel je to takhle v nás a prostě tohle to všechno s tím souvisí.
Příliš mnoho míst, ve kterých se jako v zrcadle odráží obraz této lidské tváře, je na Kladensku a Slánsku. Příliš mnoho stop tu zanechaly běsy 20. století. Není radno si jich nevšímat, i když se na ně nemůžeme dívat s takovým klidem, jako hledíme na zdejší památky dávno zašlých časů středověku.